Byl to tvůj osud, Lori. Já vím, jmenovala ses Eleonora. Eleonora Šomková. Ale říkali ti Lori. Tenkrát byl prosinec roku 1833. A tehdy začal tvůj příběh. V kavárně u Suchých v Praze bylo teplo a příjemně. Právě tady jste se zblížili s Karlem Hynkem Máchou. Vy labutě bílé, vy zůstaňte tady. Nade všechny kraje dědina jest naše. Nade všechno kvítí, milenka je moje. Jak ráda by Lori pochopila všechno, co ti ten vyvolený věčně našeptá. Jenže ty musíš domů k hrncům, k šití, nemocnou maminku obstarat. Máš ještě 4 sourozence a tatínek vás všechny živí. I jemu musíš pomáhat. Máš všechny doma tak ráda. U tebe je rodina na prvním místě a je posvátná. Je to tvůj svět, opora, jistota. Mácha je jen vratká lávka přes nebeské mosty k neznámým světům. Maminka byla pro tebe, Lori, velkou oporou. Snad ani nevíš, jak sama trpěla, plakala a čekala na tvůj příchod z podivných hřbitovních zastaveníček. Rozprostřela chladná noc nad lesy své bezhvězdné roucho. Studený vál vítr lesem a po listí starých dubů tekly tiché slzy noci. Mácha ti zakázal hrát divadlo, nesmíš bez něj nikam chodit, musíš se oblékat, jak on přikáže. Víš o tom, že žárlil i na bezbranou tvoji matku. A ty jsi ho tak nešťastně milovala. Byla jsi ochotna splnit jeho každé i ďábelské přání. Na jaro roku 1836 už Lori nezapomeneš. Tvoje maminka odešla ke hvězdám, a to v době, kdy jsi ji nejvíc potřebovala. Slyš, přes hřbitova zeď z výšky mechem kryté hlásá zvon krajinám již vůkolním to nocí tmavou. Přísaj. Lori, přísahej, že skromně mě nikoho nemilovala. Přísahej, Lori, přísahej.
To přeci nemohla Lori vědět, že Hynek potřebuje své umělecké vize prožít doopravdy. Proto tě nutí vstoupit do svého básnického světa. O události u rakve tvé matky píše Hynek svému příteli Eduardovi. Holky, mé matka zemřela a strašlivá přísaha se složila s půlnocí u rakve její. A nebyla to pravda. A já, Eduarde, já jsem se nezbláznil, ale řádil jsem. Palec od levé nohy bych za to dal, bych mohl s vámi mluvit. Moje holka, když jí, tak krmí dva. To jest zpráva pro vás pouze. A ostatní vám povímáj. Dívčina krásná, aniel padlý, co aramant na jaro svadlí. V ubledlých lících krásy spějí. Hodina jenž jí všecko vzala, ta v ústa zraky čelo její půvabný žal i smutek psala. Panenko Maria, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný jest plod života tvého. Proto dítě, které se dere na svět branou mého života, maminko moje, odpusť mi a hlavně tomu, kdo bude otcem tvého vnoučete. Října 1836 se narodil Eleonoře Šomkové a Karlu Hynku Máchovi syn Ludvík. Milý Eduarde, heslo mé je teď příroda a můj syn. Mými láskami teď přítel Eduard, syn a jeho matka. V září jsem odešel z domu do světa, ale šel jsem bez zoufání, bez strachu. Osud mě poslal k Litoměřicím a já tvrdím, že je tu dobré žít. Brzy budu mít u sebe syna i s dívkou, kterou si vezmu za manželku. Příhoda u hrobu tvé matky už z tvé mysli, Lori, nikdy nevymizela. Ale teď si musíš připravit šaty na svatbu, nechat upéci svatební dorty, vyšít monogramy na prádlo. A Ludvíček často postonává, ty k němu stáváš a potom se ploužíš jako stín. Bože, Lori, už jako dítě si milovala bílé šaty. Oblékala se za princeznu a připadala si tak posvátně čistá. Lori, proč jsi se opovážila jednat proti mému příkazu? A proč jsi šla ke svému otci? Pro mě je to snadná věc. Vezmu svoje šaty a odejdu z Litoměřic. Kam? Nikdy se nedozvíš. Zachováš-li se ještě jednou proti mému rozkazu, nikdy mě nespatříš. Stojí jabloň v širém poli, nočním mrazem spražená. O, jak mě mé srdce bolí, ta jabloň je zkažená. Vážená slečno, nábytek posíláme lodí zpět do Prahy, neboť příjemce zásilky pan Mácha zemřel. Thank you.
slunce zhaslo a noc bude dlouhá. Pohřeb se bude konat v den, který měl být tvým dnem svatebním. To ty svina smrtí mého syna, Lory. Kdybys ho neuháněla a nepodržela mu jako čupka, nemusel se živit a schánět bydlení tak daleko. Měl by pořádnou stravu u mě, své matky. Kvůli tobě zemřela i tvá máti. Neunesla tvou hanbu svobodné matky. V následujícím roce 1837 se znovu otvíral hrob. Tentokrát tam byla uložena rakvička s nejcennějším pokladem tvého života, synem Ludvíčkem. Po celý život nesla v sobě zhaslou svící dítěte. Přitom v Haliči slýchávala tolik písní do kolébek. Nemohla zapomenout. Když se vrátila, nasadili jeho stín, aby jí byl v patách. Byla přece ta, co mu patřila. Ale může člověk někomu patřit? Tak ráda by zapomněla. Máchova, Lory.